Čus, Švrejka, a dneska na Švrejko z dalšího Minecraftu. Dneska tady máme další pokračování na tu šílenou Batmanovskou mapu. První díl jsem rozdělil na dva party, protože ne, trošku jsem to přehnal a měl jsem prostě asi velký oči, že jsem si myslel, že ten souboj s tím mistrem Freezem prostě dám dohromady do jednoho videa. Bohužel, nakonec se mi to nepovedlo, tak jsem to radši rozdělil, takže dneska se konečně vydáme za mistrem Freezem a konečně ho porazíme. Pokud se vám bude videjko líbit a chtěl byste další pokračování, tak samozřejmě hoďte like, mrkněte si ještě tak na můj merch, co máte v popisku videjka, anebo si ještě tak mrkněte na můj Instagram a hoďte mi tam follow. No a teď už jdeme konečně za tím mistrem Freezem do tého továrny a jdem po něm. Jak se mám dovnitř dostat teďko? Musím nějak se postarat teda o tamhle ten kabel. Ale jak to mám udělat? Jako jediné, co mě fakt jako napadá, tak tady použít nějaký ty bloky, ale ty bloky evidentně můžeme použít jenom někdy. Takže teď je použít nemůžem. Zajímavý, tak to se potom budu muset teda podívat, kdy vlastně já ty bloky použít můžu a kdy ne. Hele, nemůžeme nějak vypnout teda elektřinu nebo něco takového, protože tamhle je elektřina. To by tím pádem možná mohlo dávat smysl, že by to někdy teda bylo tady. A nebo teda taky samozřejmě ne, jo, jako ono těžko říct. Hele, šup, to dej dolů, děkuju, tak dostat se sem a hele, přeskoč. Tak, skvělý, a máme tady teda evidentně zase nějaký ten další heat, takže pojďme tady toto hezky takhle nechat rozpálit. Projdeme tudy dál a tady máme Vičku. To je cool, prostě Vička jak nějaký šílený prostě doktor, vědec, to je hustý. Dobře, můžeme teda jít někudy tudy tady? Tady by to hezky taky možná někam mohlo jako fungovat, že bychom se teda mohli dostat teda nějak teda za tím mistrem Freezem. Já v to teda opravdu jako doufám. Počkej, co to tady máme? Tady je vrtně něco zavřenýho. Ježišmarja, Vičko, dej mi pokoj. Šup, vypadni. Ještě jednou. Beterengi. Šup, beterengi hotové. Tak a co ten betereng? Nemůže i tamhle to otočit? Ne, ještě jednou. Ne, ty takhle to neotočí. No tak nic, tak já nikam se nedostanu. No tak to je pěkně k ničemu tohle. Tak to by mě docela dost zajímalo, jak se mám teda teďko dostat dál. Jestli maximálně přes ty krabice nějak, ale to mě furt jako nějak jako nedává smysl, jo. Vidíte sami, že no. Já se moc jako nikam nedostanu teďko. Jo počkej, já jsem fakt retard, já no má na féra, prostě to nevidím. Vidíte, tady máte to zlato, takže bychom se mohli sem dostat samozřejmě díky tomu zlatu. Ježišmarja, já jsem fakt blbec. Dobrý, no tak co už to, no, tak prostě teď už jsem se zase poučil, že mám prostě se opravdu jako rádi koukat kolem sebe, abychom opravdu našli takovýhle třeba určitý věci, jo, takže, ach, bože můj, dobrá, prosím tě, ho to dáme ten heater, dobré, já si vezmu tady teďku tu věcičku, tak, teď zabijeme toho zombíka, děkuju, a jdeme teda konečně dál, tak, baterek znova, děkuju, jdem nahoru, tak, a tady k tý věčce se teda musím nějak zase dostat, tam je evidentně nějaký stvoření vevnitř, co to sakra, to je delfín, jak si ze mě srandu, počkej, co to je, vidíte to, to je nějaký delfín prostě v nějakým stroji. To co je sakra za blbost. Dobré, no, tak delfín je mrtvej. Díky božná bohu za to, takže jdeme radši pokračovat dál. Ježiš, ne! Já jsem tohle týpka vypustil. Kurňa, to jsem nechtěl, já to potřebuji dát až sem. Dobrý, no, tak týpka jsem vypustil, tak co už, vezmu se z něj aspoň hápka. Pokračujeme teda dál, již mám mi teďko hitlo, ale nevadí. Tak, musím tě hit, jo, co se to teďko děje? Teď jsem si čím teďko interagoval. Kurňa. Cípněte všichni. Tak ale počkej, pravým tlačítkem to tady teda můžu nějak teda jako vypnout. Já se takhle zamrazím. Hodně nice. Tak to by mě třeba vůbec jako nenapadlo, že můžeme takhle zamrazovat věci. Tady je další Vička, čágovíčko, pěkně. Mě by třeba celkem zajímalo i kam jako celkově teďko jako jdem, protože já si moc s tím jako teďko nejsem jistý, kam jako v podstatě jako jdeme. Takže doufám, že jdeme správně a jdeme. Sakra, jsem chcípnul. Doufám, že jdeme správně a jdeme za mistrem Freezem, protože jestli ne, tak. Co už, no? Ale tak prosím tě, můžeš takhle ještě tady dát tohleto, nebo počkej, já si tady takhle přeskočím, beterengem si to hodíme tamhle. Tak, teď se to zamrazilo víc, betereng tady hoď, děkuju. Tamhle betereng, jasně, ne, běžte do háje. Nebudete chodit za mnou, ti říkám. No to je vždycky, když se postavím sem, ano, tak se mi to zamrazí tady, a teďko ty můžeš jít do háje, tak a už jsme teda konečně dál, a já se, vtf, co to je? Co to je? Kábo, prostě proč to tady po mně jde? Co je to? To zase za lokaci, tady jsou taky už nějaký ty chemikálie. Prostě, já rádě čumím. Já fakt rádě čumím, jak ta minihra, nebo ta mapa, je luxusně provedená. To je fakt něco neskutečného. Ježiš, zase delfín, vypadni! Dobrý, delfín je už teda konečně zničený. Já si tady samozřejmě vezmu si nějaký další cože?
Jak jako, že nejsi zničený? Já fakt teď lidi nevím, kudy mám jít, abych se k tomu Freezovi dostal. Já fakt doufám, že už konečně nějak se k němu dají dokopem. Co to tady to? Oh. Otevřeli jsme si turbíny, takže bychom možná mohli teďko někam dosvištět. Jo, my se už konečně můžeme dostat právě takhle na druhou stranu, tak to je cool, že konečně můžeme tady tudy, ale předpokládám, nebude tady na mě něco čekat? Nevrdě ne? Tahle ta turbína totiž teď nefunguje, což mi trošičku zaráží, takže, hele, dostan se sem, tady si ji zapni a rovnou můžeš odsud jít takhle tady takhle hezky nahoru. Tak co máme tady? Ježíš má další lokace, jaj, kámo, tady to bude ještě docela jako vtipný, takže prosím tě, překlikni to. Ne! Kurňa, musíte jít furt za mnou. No, kdybych použila veterenky, tak to bude samozřejmě jako daleko jednodušší. Kurňa, kurňa, kurňa. Zase další tenhle ten delfín. Dává ten heat i nějaký damage těm, delfínům. No, evidentně nedává. No, tak to mě teda vyložit celkem jako vytáčí, protože... Kámo, já si nabrese. Dobrý, dostal jsem se teda konečně teda jako nahoru. Bohužel mě teda ten nějaký ten scientist teďko jako tady zabil. Ale já potřebuji hlavně zabít toho delfína podělanýho. Dobrý, delfíni jsou tady už konečně vyhubený, takže jsem celkem spokojený. A jdem teda dál. Musím se teda postarat o ty scientisty ještě, jo. Scientisti jsou teda dole, takže já jsem o to spokojený. No a teď si říkám jako jak mám pokračovat samozřejmě dál. Já se musím ještě dostat tamhle k tomu, ale... Co teď? Počkej, tak já nevím, tak mám se skočit tady tudy a mám to takhle tady na fera prostě projít zase kolem dalšího tady delfína, bože můj. Projdu to, vypadněte, teď si to zmáčknu, dobrý, jede to, jede to a jedem dál. Ne, teď jsem to zase vypnul, já jsem dement, já to stisknu dvakrát, bože. Tady tudy se můžu dostat potom nahoru, ok, jde ten beterenk takhle tady na to, ať to tady nejde do mě. No jo, jenže nevím, jak se mám teď dostat úplně kompletně zase jako zpátky nahoru, to bude, ha, tudy? To by šlo. Tak jdeme teda konečně už tam do té lokace, nádhera a teď zase budu muset evidentně asi tady, no, ledovat, jinak to nevidím, nebo, no, jako jiná cesta není. Musíme teda nakonec ale nahoru, jo, já jsem teďko tady našel cestu, takže, čekej, tady to prosím tě dej do háje, ne, další enemák, ale on jde jiným směrem, tak je to dobrý, teď to dej sem, ano, prosím tě, tohoto překlikni. A něco se dole stalo. Aha, ono to tady celý zmrzlo. Tak, paráda, pokračujeme dál. Vůbec se tady teďko nevím, kde se nacházím, ale fakt tajně doufám, že se furt neustále víc a víc dostávám teda za mistrem Freezem. No evidentně asi jo. Hele, teďko jsem fakt u něj, měl bych teda být už konečně tady u mistra Freeze. Tak prosím, jdem ho zničit. Tak co, Freezy? Oh, yes. Kamo, ono bude víc fází. Toto je fáze jedna s mistrem Freezem. Oh, oh. Jdem evidentně do něj. Takže, jo počkej, teda tohoto prej na něj používat evidentně nemůžem, tak teda já teďko fakt nevím, jak ho mám, jo teď ho můžu dostávat, dělej, házej ty baterengy furt neustále po něm, šup, to je celkem docela fajnová taktika, ty krása, on prostě nemůže potom jako jít ke mně, ne, on mě chce zmrazit, jak si ze mě srandu, kámo, poplach se, dělej, pojď sem, zmlátím tě, dělej, aha, dobře, teďko on měl kolem sebe teda ty štíty, což teda jsem trošku jako nechápal, proč kolem něj teda jako teďko byli, ale furt jdu po něm, nevím proč mu nedávám damage. Já už asi chápu, ty moje knuckles, ty věci, které v podstatě já s nimi jako bouchám, tak mají teda nějakou evidentně jako životnost, nebo jak to jako mám chápat. Vidíte sami, že oni občas jako jsou měděný, nebo jsou zlatý, takže já musím vždycky většinou vyčkat, než prostě je můžu použít znova. Což je celkem takový jako naprtné, že ne, ale tak aspoň ty beterengy mám, že jo. Tak pojď Freezy, pojď, dělej, už tě jim tady pár hitama samozřejmě dodělám, tak pojď, ještě teď teďko doflákám, dělej. Pár hitů, jeden hit a fáze, jo dobrý, fáze jedna je u konce. Tak se jdem teda mrknout na to, co teda teďko si Mr. Freeze pro mě teda připravil na druhou fázi. Co se tu tady sakra děje? Proč je tady ten alarm? On se teďko regeneruje, takže počkej, kdy mám já nahadu třeba tohoto zničit? Já teď fakt jako nevím. Jo, možná tamhle ty věci možná mám zničit, já teď nejsem musím moc jistý. Zmrazí se, jo, vás to rozmražuje. Nice, můžu to zničit? Nemůžu, ale toto můžu dát teďko do háje a já se teďko někam můžu dostat, tak se jdem na to mrknout. Nejsem si moc jako jistý, kam se samozřejmě jako takhle dostanu, ale doufám, že to k něčemu jako asi bude. Jako nejsem si fakt jistý. Dáme zase rozvražu nějakou další věc, tak já jenom doufám, počkej, nemám se dostat teďko. Jo, hele, takhle se k tomu můžu dostat. Let's go. Jsem teďko tady dole. No a co s tím můžu udělat? On má zase první fázi, to si dělá ze mě srandu.
Já musím ty generátory potom nějak vypojit. No doha je. Můžu si aspoň tohoto teda nějak tady jako zničit? Nebo něco takového? Ne, vědětně nemůžu. No tak teď se přiznám, že vůbec totálně nevím, jak se mám dostat zpátky. Doha je. Je stavbou těla mi ten freeze, ty krásno připomíná docela jako Iron Golem. A schválně napište do komentářů, koho připomíná vám. My jsme freeze se teďko momentáčku znovu zase regeneruje, takže já se jdu rychlosti teda dostat momentáčku teda sem. A počkej, nemám s tím interagovat. Jasně, teďko to tam teda dole zmrzne. A můžu se dostat tady k nějakému tomu dalšímu generátoru nebo k něčemu, nebo jak to teda funguje, kde to je? Jo, to je totiž tamhle zase nahoře. No, to je totiž vždycky úplně totálně někde jinde. No tak to je docela jako hustý, ty krása, no. Tak, dostat se prosím tě tady hezky nahoru, šup, sem a jdem to teda zjistit, jak to mám teda zničit. Aha, stačí, že to budu má flákat. Cool. Tak tohoto první bychom teda měli. Paráda. Dobře, on se teďko už regenerovat teda jako nemůže, pokud to teda chápu dobře, nebo jako co teďko, nebo on to má teďko někde úplně totálně někde jinde? Jo, on to má teďko tady z té strany, tak OK, let's go, já to teda tamhle jdu samozřejmě zničit. Tak ještě, počkej, nemusím to asi zničit, Maradona na féra rukama, jo? Nice. Tak co, budeš se ještě regenerovat někde, nebo jak to jako vidíš, co, Freezy? Já si myslím, že, aha, tak ne. Fáze číslo 2. Konečně jsme dál, tak jo, pojď Freezy, jdu tě asi tady dostat. Počkej, co ten Freeze teďko dělá? Mě na Fera přišlo, že mě po mně chce něco teďko střílet, ale najednou nevystřel, tak nevím, co to jako samozřejmě bylo, no. Myslím si, že ten Freeze je celkem jako hodně jednoduchý, zvlášť když teda po něm je vidí, co vám stačí, tak po něm házet prostě beterengy a on je, se potom vždycky dostane teda úplně totálně do rohu a nemůže nic dělat. Tamhle lidi je nějaký hidden piece, nějaký puzzle. Cool, ten si potom samozřejmě teda zkusím sebrat, nicméně teda on to teďko sbírá teďko tady někde teda ze zhora, takže jdeme mu to samozřejmě nějak překazit, jdeme mu překazit jeho plány, toto zníš, prosím tě, děkuju. A druhá ta věc se bude teda tamhle dole, protože tam jsme to teda ještě teďko nezničili. Tamhle to je lidi, tam se musím teda dostat, jenom přemýšlím, počkej, jakže finální fáze. OK, tak asi evidentně teda nemusím to tamto teda teďko ničit, ale jdeme rovnou teda na jeho finální fázi, takže důvod nějak teda tady teďko samozřejmě dodělat ještě, jo? Pár posledních hitů a je pojem dobrý! Oh, mu praskla maska. Kurňa, to není dobrý! Moc teplá, Freezy, co? Počkej, já jsem ho fakt jako úplně kompletně jako dostal. Jo, já ho chytil! Nice, ok, počkej, co tady teda máme napsáno? Use teleport to bad cave to quickly teleport to it, jasně. A co je tady ta věcička? Ice launcher? Oh. Já můžu teďko střílet led? To je hodně nice. Takže zároveň jsem získal teda frosted obsidian, což je teda první obsidian, který já právě potřebuju k tomu, abychom teda opravili právě ten portál. To je mega hustý. No a já se chci ještě ale v rychlosti jenom podívat tamhle teda nahoru, protože tamhle teda evidentně nějaký úplně kompletně secret piece a já nevím teda, jak se k tomu písu teda teďko dostat, a jestli je teda vůbec nějaká jako reálně možnost, ale jako nějaká možnost by tady být měla, no, ale teď to asi řešit nebudem. Tak jo, jediné, co mi teda zbývá, tak teda se portnou teda zpátky do Batcavky, takže pojďme teda zavolat port, ano, chci se portnout do Batcavky, kolem mě najednou zjistili, jsou takový ty netopejři, no a pojďme se teda mrknout na mistra Freeze v jeho kejvce, nebo kejvce, teď už to je jako naše kejvka, že jo, v jeho krásné nové celé. A samozřejmě dáme tam teda ten obsidian, jo, já v rychlosti teda sem teda takhle krásně dám, což je Titan, nice. Já dokonce tady tohle ten Ace Metal právě mám a já ho právě musím používat na to, abychom tady právě něco jakoby opravili? Asi? To je cool, tak to by mě třeba vůbec jako rádi nenapadlo, že právě k čemu ten metal tady vlastně ve finále je. Jo, tady dokonce nějaký tři věci a to je Blacksmith Station Stage 1 ze 3. Nice, potřebuji další ještě věci tady. No a Mr. Freeze by se prej měl nacházet někde teda prej tady, takže můžu se na to prostě na to mrknout? Co to? Jo, mě to portlo do lokace s mistrem Freezem. Dobrý, no tak to jsem nevěděl, že se můžu takhle portovat, no tak jsem zase chytřejší, no. No nic, tady už to dneska ukončíme, dnešní díl byl fakt extrémně dlouhý, já to teďko natáčím 40 minut, jo, to je celá jako něco neskutečného. A dokonce si tady můžeme spadnout auto. Nice. Takže příště budeme samozřejmě pokračovat dál. Já se na to strašně těším, protože je to fakt super minihra nebo mapa. Vypadá to neskutečně. Takže doufám, že i vám se tohoto hrozně líbilo. Uvidíme se příště a zatím čus.